What is love? Baby, don't hurt me no more. Baby, don't hurt me no more. Zase jsem rozbil okno. Tátu, trefíš šlak. Neboj, řeknu, že jsi to udělal ty. Já to ale nebyl. Já vím. Já řídím, nedělej to. Já vím. Mat Club, 16 minut po půl. Takže já tam stojím, čekám na telefon. Jo, stojí tam, čeká. No a ten chlap, co tam krafal, se obrátí a udělá takhle kloboukem. Kdo byste řekli, že to byl? Emilio Estevez. Ten slavný herec, přísahám Bohu, byl jsem No tam. jasně, že jsi tam byl. Kdo jiný by začal vykřikovat jeho jméno? Já pak třeba Emilio! Tak. Co teda, vlítnem na to holky, nebo ne? Zrovna když nám to šlo. To je pravda. Celá ta dřina byla na nic. Tak co? Nic moc, jen pokuta za $80. Tak ta je z tebe hotová. Tak, udělejte mi laskavost. Udělám vám cokoliv, krasavice. Respektujte předepsanou rychlost. Přeji dobrou noc. Začala být dobrá, když se o mě právě vy tak pěkně staráte. Ty jsi fakt borec! Máš nejenom číslo jejího odznaku, ale za měsíc jste si dali spicha u městského soudu! Jo! Jo! Jsi fakt borec! Au! Proč mě fackuješ? Promiň. Za půl hodiny tam budeš. A přibeblýho bratra přiveď taky. Dobrý. Tak co, jak žiješ? Jak žiješ? Hej, ty jsi odtud. Hej, ty jsi odtud. Ty jsi odtud. Počkej. Počkej. Ale dobrý, dobrý. Au! Hej, kdo mi chňa po zadku? Šáhl jsi mi na zadek? Ne, pane, nesáhl jsem vám na nic. Ale i kdyby, tak to chápu. Jenže bys byl na špatné adrese. Já bych měl, jestli smím, jeden takovej malej nápad. Moment. Šáháš mi na zadek? Ne, A chtěl bys? ne. Měl bych? Dobrý, mluv dál. O 42 vteřiny později. No, to je neuvěřitelný, bože můj, taky, Ty taky, já pane, jo, taky už jsi, tak jo, Ne, že by to bylo poprvé. To je jasný. Normálka, jako vždycky, ne, no jasně. Skáknu se za ní, mrknu. Jo, podívat taky se, zjistím, co jestli- tam dělá. Stanovme si dobu schůzky, mohl bys... 12:30? Jsem volnej. Dobře, ještě jedna věc.
Je vám horko? Proč chodit na hamburgera, když je doma steak? Máš pravdu, skáknem si pak na oběd. Jsi celý? Jo? V pohodě. Našel jsi ty kluky ze včerejška? Zatím se mi to ještě nepodařilo, ale brzy je najdu, pane. Dewey, nešáháš mi na zadek? Pane, z místa, kde právě stojím, je to fyzicky nemožné. Znám tvý triky, Dewey. Potřebuji něco říct? To teda nemám. Všichni muži pronášejí přípitek. Povstaň a prones přípitek. Makej. Dobře, já se připojím. Tak co? Dědo, babi. Vy dva noví starci, tak co? Jo, vy. Moc hezký přípitek. Steve tím chtěl jistě říct... Je-li tu někdo, kdo má důvod domnívat se, že tento muž a žena nemají přijmout svátost manželskou, ať promluví nyní, nebo navždy mlčí. Tak co? Ty jsi odtud? Steve, nevyjížděj po družičce. Vždyť se ženíš. Počkej, aspoň na konec obřadu, ano? Dobře. Přijmi ode mne. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't hurt Dáku. Vypni to! Neslyšíme! Vypni Co tam ten magor dělá? Co to zase vyvádíš? Ať přestane! Vypněte to! Vy tam pojď sem! Okamžitě to vypněte! Nechte toho být! Steve, co to děláš? Není nic slyšet. Přestaň takhle házet hlavou, jsi jako blbec! Nedělej to, prosím tě! Pane Butaby, já nemůžu... Tak pokračujte, chcete dostat zaplaceno, co? Ty debile, já tě vydědím, to To je uvidíš! svatba! Prosím tě, Věděla, že je to blbec. nech toho, Říkala, že je to kašpar. Emily, promiň, nejsem připravený. Co je? Steve, stůj! Bylo to moc pěkný. Promiň, tati. Steve, vrať se! Neopouštěj mě, Steve! To se nedělá! Pane Butaby, Co? jako herec se dobře vyznám v lidské duši. Na takový závazek není Steve ještě zralej. Čau. Čau. My to zvládnem, pane Sady. Jo, jsme workoholici. Pane Zady, Rep před chvílí telefonoval Dewey. V žádném případě vám prý nemohl sáhnout na zadek. Co má zase za lubem? Ty jsi Tak? kreditní furie? Bože, to se mi zdá. Jsi o moc hezčí než v telefonu. Dlouho si nevolal. Ne, protože jsem nechtěl, abys... Jsem podle tvých představ? V každém případě. Nejsi tady s nějakým... Ne, s přítelkyní. Stonek, to je ona. What is love? Baby, don't hurt me. Ta krásná policistka. Celou dobu se těším, že se setkáme u městského soudu, nejpozději 6. června. Takže co teď, nedáme tanec?